Zdravíčko dámy a pánové, vítejte u 6. epizody ze hry Modern Warfare 3. Děkuji opět za tu obrovskou podporu, jsem rád, že to sledujete. Nezapomeňte dát palec nahoru a jdeme na to. General, you're online with the President of National Security Council. Mr. President. General, have you found Makarov yet? No, but we received actionable intelligence on his bomb maker. The situation is developing. Developing? Do you have him or not? A Delta team just took him down. I'm sending you the footage now. What's their status? They have Volk in custody, but their OPSEC's been compromised. In English, General, please. They're gonna have to shoot their way to the extraction point. General, I want this man Volk alive. I don't care what it takes. You bring those men home in one piece. There's our ride! Get Volk! Let's go! Move! Iron Lady! Železná lady, takže jsme pořád v Paříži. Ojojojoj, no začíná to hodně pěkně. Ne. Ty vole. Ježiš. To bylo zajímavý. Jo, takhle, no tak. Krása. No tak. Až. Jasný. Ty helikoptéry musíme zlikvidovat. Je jich tady jako sraček teda, ty vole. No, pal to tam, pal to tam. Ale vedle, jo. Dobře, já musím líp mířit. Ty vole. Moment. Ty vole, to si děláš kozy, co to? Dobře, stíhačky nám pomohly. Je, oni tam jsou naši, to jsou naši. Do prdele, jak jsem to měl vědět. Ty, já bych se nemohl živit jako voják, já bych postřílel všechny vole svý vojáky. Kurva, fix. Jo, tamhle, aha, tak jo, už to pálím, vidím to. Já vám tam pošlu jednu. Tak. No vidíš to, ještě tamhle jednu. Dělej. Dobrý. Ty kráso, kolik jich je? Tak, tě sejmu ty mrtko, počkej. Dobře. Máme taky fiknu jednu. Ještě one, please. Ty kráso. Jo, vidím. Vidím to.
Ty jsou na sračku. Dobře, vypadá to dobře. C, C, C! Dobrý, dobrý, ustáli jsme to. Ustáli jsme to. Aj! Ty krásu, to bylo luxusní, nebudu lhát. No tak. Jdem nahoru. Ty krávo, já se na to vyseru! Takovou tečku mi dal. No jasný no, to bych nebyl já, hele, abych to hned neschytal, co? Kam mám jít, vole? Já to tady mám vymlátit, nebo jak? Já jsem teď vůbec nečet čičůlky. Počkej, co to? Momentík. Ty vole, já jsem se tady zase zasek od tebe, ty debile. Já už na tom pracuju. Jedrž, já to musím nabít, vole. Ty krávo, to je krájí normálně. Ten normálně krájí, ty vole. Dva na jednou, tak se mi líbí. Au. Ty svíňo. Docela slušný dělo, ale... Budeme asi do akce, ne? Dobrý, nikoho tady nevidím. Jo, tamhle je. No tak. To sem hází, parchant. Kde je, vole? Tamhle, dole. Do prdele, tak se do tebe trefím, ty mrtko. Jo, jo. Pojď sem, ty vole. To hází jako hovado. Kde jsou další? Kde jsou další? Řekni mi, kde jsou. Čoho? Ale se to dělá. Do prdele. Jo, jo, jdu na to. Vydrž, vydrž se nad mene. Ty krávo. dobře to dali. Půjď zase? OK. Počkej, na tebe si vezmu. Dobrá trefa. Tamhle. Krásný. Jo, tamhle, vidím je. Vidím je, ale jsem totálně levej. Dobrý, dobrý, ještě. Přebito, přebito. Jo,
Dobrý. Mám je. Ty krávo, kolik jich je do prdele. Dobře. Vydrž, vydrž. Mám je, jste čistý. A, ještě. Já vím, já musím přebít. Dobrý, dobrý. Vypadá to, že jsme v pohodě. Jeďte, hoši moji, co je? Co je, co je, co je? Ty kráso, co to bylo? Jo jo, Eiffelovka. Tak co Sandmane, co mi povíš? Volk je tady. My ho potřebujeme živýho, jo? Potřebujeme ho odsaď dostat. Dobře, beru na vědomí. Ale pokud bych neuspěl, tak se na mě nezlobte. Ty vole, tamhle je ten tank. Jo, moment. Jo, tak to vem do prdele. No, Javelin. Že tam je jeden, jo. Dobrý. Ale hovno, tohle mi dej, kurva. Už tady jsme moc dlouho, hoši. Pojďte do toho, vole. Jdeme na ně, vole. Ty vole, už zase, kurva, drát. Ho mám označit? Máme? Tak jo. No tak. Ty vole. Hop si opatrně vole s těma minama, ty vole. Ježiš, sorry. Dobře. Dobře. Oj, co mi to prolízlo kolem ucha? To byl ty, vej, ty bastarde. Prdele. Tam je nějak moc? To je v pohodě, ale to máme. To máme. Ty vole, hoď tam nějaký granát, vole, do prdele. Nasázej to tam. Už to bude.
Jenom se musíme ubránit. Ty kráso. To nevypadá vůbec dobře, ale... Ty vole, ty to pročistili. Ajaj, ajaj. Jde k zemi, jo, jde k zemi. No do prdele. Francouzi nebudou rádi, že jsme jim položili Eiffelovku, ty vole. Vůbec ne. Tak běžte, běžte, hoši, já vás tady ještě pokraju trošku. Ne, tam nikdo není. Mámhle akorát, ještě jeden cápek. Sedu na to, jdeme. Ty kráso. Ty vole. Ona je velká jako svině. Pěkný, pěkný. Did a man talk? They always talk. We got names, dates, locations. Bolt gave us everything, even Fregata. It seems your hunch was right, Captain. Makarov's already making friends. He's meeting with his top advisor 6 hours from now. Location is the Hotel Lustig. It's in the center of the city, near the old square. We have tier one groups assigned to handle this, but I don't think they'll make it in time. But you're close. Very. I'll contact you when it's done. Makarov's council all together in the middle of a war zone. Sounds convenient. Overconfidence makes you careless. We'll infiltrate along two separate routes. So, you and Yuri head for the church and provide overwatch. The city's locked down tight. We'll need a back door. Leave that to me. A jdeme na Staromák, ty vole. Je to tady, Joši. Je to tady. Prágl čeká. Počkáme, až si tady Price vykouří doutníček. Eye of the Storm. Oko bouře. No, to bude nejspíš. To bude nejspíš. Miloši, jdeme nahrát. Dobře, takže musíme být rychlí. Ale nesmí nás nikdo vidět. Dobrá. Vypadá to krásně. Opravdu. Počkejte na mě, hoši, já se to tady jenom trošku prohlídnu. Nestává se to tak často, že se koupu, vole, v Praze. Jo, máme tlumič. Hezký scope, co pak máme sekundární? Pistolku, jasně. Tak jsme vzít jako první. Tak běž, soupe. To jsme jenom my dva? Hold up. Got 20
Neposral jsem to. Kurva. Asi jsem to posral. Já nevím, jestli jsem měl čekat, nebo jestli jsem měl střílet. Jo, já musím sejmout tamhle ty nahoře. Dobře. To je tím, že to nečtu do prdele, no. Já se vždycky spolíhám na to, že to tak nějak odhadnu podle situace. Ty vole, jich tam je. Ale nesejmem je. Ty vole, my tam mají hodně psů, ale. He's down. Přesně tak. To je docela divím, že se mnou nejde Price, tyjo. Na sniperskou misi. Kde ho vidíš, vole? Ojojoj. Stíháme, to stíháme, možná. No, ale pohni. Pohodě. Já vadí, když si tady vlezu do zadku. Ježišmarja. Ty vole. Co se stalo, doháje? Co se stalo? To patří k tomu? Já myslím, že ne, ale že tam byla nějaká chybka. Tam musela být nějaká chybka. Soupé, vole. Ty mi neříkáš, vole, všechno do háje. Ale co kdybych šel tady, no tady tudy nemůžu, dobře. Nesmí nás nikdo vidět. Jo, já jsem se asi pohnul. Aha. Ty vole, to mi připomíná misi v prvních Modern Warfare. Tam ta sniperská mise, hele, ta byla úplně luxusní. Ty musí být totálně slepý, ty vole. Já si myslím, že by je šlo jako sundat, ale problém je, že by sem asi nalítli psy, mám takový pocit. Jo, jsme v pohodě. Good night.
Přesně tak. Jo, co kdybych to ustřelil? A Pricey už je tam. Dobře. Já myslím, že teďkonc... Ty vole. Já myslím, že teď jdeme... Kurva, je to sem. Já myslím, že teďkonc jdeme po Makarovi. Tak, snipera si vezmu. Ale no tak, jako vážně. Dobrý, jdeme. Tady vpravo jeden. Au. Nažerte se, všichni se tam nažerte. Jo, beru RPG! Moment. Vydechej to. Ty vole. Nevím, jak jsem to teďka přežil. Co to je? Michal Pospíšil, ty vole. Petr Vlček. Bartoloměj Blumel. Ty krávo, není tady taky můj jmenovec? Ne. Andrej Říha, ty krávo. Otakár Matoušek. No. A to jsou všechno naši, vole. Počkej. To nemůžu sebrat, proč? Ty vole, takových zbraní tady. Vidím je. Mám je. Kurva. Sem ty zmrde. Dobrý. Čisto. Ty vole, on byl jeden vzadu, ty vole zase. Proč mi ty zára nikdo nekryje? Kruci. A jo tak, nic nevidím. Kde jsou do prdele? Jdeme do nich, vole. Ty vole, ani jsem to nedořekl, ty vole. Chtěl jsem říct, vole, jestli to auto bouchne. Kurva. To mi normálně děláte neschvál, počkej. Já jich musím rozmrdat, vole, co nejvíc, vole, dokud na ně vidím.
Dobrý, přebyto. Přebyto. Hodnej kluk. Dobrý, dobrý, dobrý. Tohle auto bouchne. Že? Co to, toto? Co to? Čoho? Ježíš, sorry, Matoušku. Zabil jsem Matouška. Do prdele, do prdele. Granáty posraný, vole. Počkej, to je Janda, toho necháme bejt. Krása. Můžem? To jsou naši? To si děláš, kozy. Nebuchne to auto, že ne? Ty krávo, to je luxusní. Jo jo, už jdu, už jdu. A se chci taky kochat, vole, do prdele. Jo, nechám, měli jsme je nechat projít. Já jsem si říkal, co dělá. Jo, super, vole, ty víš, jak udělat, vole, joke. Krávo, takový Radovan, ty vole. Beneš. Dobře. Ty jo, takový kotol. Ty to umíš, hochu, ty to umíš. No pust mě. Johan Tuma, Ctibor, Jiří Moravec a další, kurva drát. Ty vole, to mě poser. No dobrý, hele, ta Praha, ty kráso, já jsem se na ní tak těšil a nesklamala. Opravdu nesklamala. Nicméně, tohle už si necháme zase na příště, máme před sebou další misi a myslím, že do Prahy se ještě 100% vrátíme, že tam určitě ještě nejsme hotoví a bude to luxusní, ty vole. Fakt se na to těším. Takže díky moc za sledování, pokud jste se u téhle epizody bavili stejně jako já, hoďte palec nahoru, já budu rád za každý like i odběr. Můžete mi nechat i komentář, díky moc. V popisku videa je odkaz na denní obchod X-Zone, mrkněte tam a tohle bude pro naše všechno. Uvidíme se zase příště u další epizody a do té doby se mějte. Čau.